Já nemám televizi na kole. Teďka se mi to krásně stuhne, že jedu 2 hodiny do Prahy autobusem. To nevystoupíš. Tak jim se slávou, to vem přes toho. Nebo jsem nej typ, abych to furt řálo. Teď vlakem tam se projdeš trošku. No. Jsi dělá slavné. Já jezdím na Hradcem. No, to bude. To je to, je to rychlejší. Ne, to vydržíš. Verdy! Až nahráváme! Tady výpojí do souboje. Tady to viděl, co je? Já si byl teď na balón! Super Verdy! Vypadej, hraj, ne. Super Verdy! To trenky nový. Vždycky vyhrávej ty, ujak vyhrávám. Vždycky pět nás tady nejde. Pajďák. Nebylo to přesně. Charitera, charitera! To bylo. Já! S jednou skoro, s jednou! Sláva, hlava, sláva byš na hlavu. Pojďte 10 minut, ještě 10 minut. Pojďte na gola ještě. Pumpa, na první, před prvního. A dobíháš golmana, Pumpa, jo? Váco tak, Váco úplně. Vyrazí dlouhou tyč, Váco na gola. Pojď,
Dlouhý život baterie. Long life battery. Long life. No, ale ve třech okre. Nechte, no. Přijete, ale ve třech okrech a v poločase. Ale... Zobě! Vy jste tady máte delegáce. Tak kdyby tu nebyl, tak je tu minimálně kamera, že? My bychom jí otočili tu kameru. Já bych to nabonzoval, takže... Tady je zákon. Tady je oblíbená rodáče. Kdyby si Hasáku viděl tady ho v tom klášterci, to má jakby spodal bombu. To se žene třetí roba. Brácha už k nám nechce chodit, vejít mezi nás. On je tam, já jsem si ho něco mluvil. Pak ho stáhní jako zabudej záběr a to jo, přiblížíme to. Tak byl nějaký ten moment, jo. Že se to přiblížilo taky. No, no, no. A to mlasklo. Hodina. Jo, přípravnej, ale nebylo to v sezóně. Přípravný zásad, že musíš přesně dělat to bát. Když to dělat klobáse a ty tam půl věcíš a ty se vidíš, jsou tam, tak jako tleskáš a to jste hlídali s tátou, ty si opíral a táta se podíval. Ty vole, tak nechám tam tátu, samotného venku, ty vole, 12 hodin. No to taky nebaví, ty vole. A kolik měl pět? Ty vole, když já ho... Ne, kolik měl pět, mi řekni. Kolik měl? Táta by byl smrtelný, když by na ně víc bylo, že to by bylo. A balení do Egypta, to je myslím jako vrhu. Do Turecka šizinek. Pokud netrefí bránu. Jo prdel, co to bylo? Co to bylo? Máme to na kadar, pošleme do toho do je to. To už nedává, já jsem 22. Já myslím, že to je nějaký signál. Ne. Jsi splet brány, ne? Tamhle spolu. Sam, sam! Hej, brácha, pluj! Pojď, podívej! Kupař tam měla oči! A ještě! Kupař je tam! Super balón! A nůžky! Dej to v na bráchu! No. Ty píčo! Už to nepřidal. Chtěl si dát gól, on si zaslouží. Já mám rád, že jo. Já mám radši, když teda přijedu. No to jo, ale když je možnost. Ty pičo, jakou jenom. Však jako každou desátou vzdáváš! Hele, krásná! Do kasy! To byla jedovatá! Já vůbec nevím. Majky, počítáš to? Že nás to pak baví, tak to samozřejmě. Teď si představ hrát za tak, takový ty vole. Jedeš na zápas a víš, že prohraješ. To nějak odehraju. A to ještě před zápasem, vole, když přijeli, tak se tam všichni zdravili, vole, čau. Fakt. Skraj? Fakt, jako... Tento získávání balonu, vole, pane. A já to nebylo to. Pojď, pojď! Ale jo, sokreso. A to bylo. To no má ten měl všechno, ale se nemohl nikomu dostat. Všechno je sebral. Ale on si to rozumím, ale na to. Máme alerty. Ne, ne, pojď. Ale
Sláva, sláva. Já nevím, jestli byl nějak zdravený, když on tam vůbec natušel. Jsi to zapnul úplně přesně. Jo. Jo. A pojď. Já na to koukal, nechci tady na to. Tam si fandili, že se Sančel zemlou. Že by ta čočka praskla. Cože? Že by ta čočka praskla. Ty vole, aspoň mě zabere celýho na rozdíl od tebe. No taky má problémy už, Roberte. Roberte, nechá se tady zapalovač. Aha, já vlastně volím. Na mě, jako. Kouč. Tady ty vole. Se přidej. Jsou rozdělat palače. Ještě kouč. Ještě furt. Hezky. Ty vole, ty mě nechytneš, ty mají výsledky. Já ti to připomenu. Bajky, odvezeš mi domů? Jo. Děkuju. Ne, ne, ať mi... No. Já si musím to vyloučit. Bajky, zachránil jsem tě, co? Jo, tak hodíš ho, odvezím. Já, mi to nehodíš! Píči, ty vole, už je to vidět. Harry, Harry! Sorry. Pak Harry. On tě zjebal, ty vole. Mě to uklouzlo, ne? Dobře. A golmana! Já jsem to viděl, jak to... Že jo? Pumpa tělo! Ale? Meky? A golman druhé. Co? Tam! Pumpa, prsa? Ježiš. Bum! Vybačka! Sky! Dobře, bačkurky. To je poslední minuta, poslední minutka! Hora gola ještě! Tady jdeme. Teď kolik nechám tobě, ty to uvíš to. Ještě do penalty. Ale? Jo. Tak jdeme. Dokola, když jak šokola. Vyrovnaj. Tak já se budu zakoutit. Ještě. Jsme dostali dvojku. No, hezky. Jde, pojď. Dneska vlastně jde paní Teplice, víš? Jo, Teplice doma, od tří. Kolik se toho času? 0-0 asi. Sparta 1-0 vede. Hezky. Dobrej, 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 pojď! Že Kuchta tam měl šanci, že by to dal každý pindůra. Teplice dostali červenou. Koukej na rozhodčí. Nastavený čas je první. Přibliž se. A to dostal ještě rovnou. Tam byla ta sáručka. Pomeň si tam vlézt, nestýt celé. Prostě zhrá s tím balonem tady teďka. Je uklouz. Ale 16.